Vážený pane prezidente, vážený pane státní tajemníku, dámy a pánové, úvodem mi dovolte, abych velmi poděkoval za pozvání na tento summit a za možnost tady vystoupit v tak příjemném a inspirativní atmosféře, která tady teď probíhá. Víte, já tady dnes stojím vlastně v takzvané trojjediné roli. Já jsem tady dnes jako ředitel státního podniku LOM Praha. Zároveň mám tu čest vést Českou asociaci leteckého a kosmického průmyslu. A pak si dovolím tady stát i jako český občan Jirka, který má velmi blízko ke Slovensku a je velmi rád a hrdý, když se naše vztahy utužují a dál rozvíjejí. A já jsem velmi rád, že právě i tento summit k tomu přispívá a děkuju za tu skvělou příležitost, že právě i dnes můžeme hovořit o československých vztazích. Já než bych se věnoval té prezentaci, která je spíše zaměřena na ten název toho tématu, který byl v té brožurce Česká zkušenost za Asociaci leteckého a kosmického průmyslu, tak mi dovolte pár slov právě ke státnímu podniku LOM Praha. LOM Praha je strategický partner armády České republiky a oproti minulosti, kdy jsme se věnovali zejména opravám letecké techniky a výcviku pilotů, tak v současné době modernizujeme leteckou techniku, zároveň stavíme, respektive projektujeme a realizujeme stavební činnost na vojenských letištích, rozvíjíme svoji práci ve prospěch armády i na západních technologiích, jako je třeba platforma H1 vrtulníku Viper a Venom. Protože jsou tady masivně zastoupeni i zástupci jednotlivých letišť, tak bych chtěl připomenout, že státní podnik LOM Praha je největší provozovatel letištní infrastruktury v České republice, protože jsme provozovateli celkem 2 letišť, ať už se jedná o letiště v Přerově, které provozujeme již přes 12 let, ale nově i letiště v Líních. A já jsem moc rád, že jsme přispěli k tomu, že ta letiště se nestala průmyslovými zónami, že platí a uvědomili si to i na té politické úrovni, odborné úrovni, že když jednou letiště zrušíte, tak ho jenom těžko budete budovat zpátky. A já jsem velmi rád, že tato letiště se rozvíjí nejen ve prospěch armády České republiky, ale že ta letiště může využívat i soukromý sektor, ať už se jedná o různé aerokluby, letecké školy a podobně. Tak, já bych teď si dovolil vám odprezentovat tu českou zkušenost za český letecký a kosmický průmysl. Dovolte mi tedy jenom pár čísel. V asociaci české je sdruženo 58 členů aktuálně. Jsme jediná asociace, která zastává ten jednotný hlavní hlas vůči státní správě právě za oblast, kterou zastupujeme. Zároveň zastupujeme přes 13 000 zaměstnanců. Samozřejmě obdobně jako na Slovensku jsme hodně ovlivněni tím, že ten segment, který zastupujeme, je proexportní, to znamená až 90%, si troufnu říct, právě míří na export našich výrobků a služeb a v současné době ty firmy a jejich obraty představují celkově obrat přes 1,6 miliardy euro. Na orbitě schopností představujeme asociaci, která sdružuje členy, které poskytují opravdu letecké produkty nebo letecké služby, s tím, že sdružujeme společnosti, které se zaobírají ať už výrobou komponent nebo různých systémů přes finalisty ve výrobě letadel až pro poskytovatele různých služeb, včetně pilotního výcviku a reprezentujeme tedy komplexní oborový ekosystém. V České republice v současné době probíhají i z naší iniciativy různé rozhovory na tom, jak konsolidovat to prostředí ve smyslu toho, že v České republice působí mnoho asociací, ať už je to AOBP, Moravský letecký klastr, Hospodářská komora a mojím úsilím je aktuálně to, že se snažíme vydefinovat si ty hranice, kde kdo, koho, jaká asociace zastupuje, aby i státní správa věděla, na koho se má vždy obrátit, když řeší ten konkrétní problém. Jaké máme partnery? A tady bych chtěl právě zdůraznit tu naši českou zkušenost. My velmi dobře, a určitě to budeme dál rozvíjet, spolupracujeme se státními organizacemi, respektive s ústředními orgány státní správy, s ministerstvy,
První ministerstvo, to nejhlavnější je Ministerstvo průmyslu a obchodu. To, jak se k tomu za chvilinku vrátím, vlastně poskytuje i značnou část finančních prostředků, které podporují pro exportní aktivity našich členů. Zároveň je to Ministerstvo obrany, které také částečně podporuje finančně naše aktivity a zároveň je to Ministerstvo zahraničních věcí, ke kterému jsme propojeni zejména skrze ambasády, tak aby nejenom ambasadoři, ale například vojenští přidělenci nám vytvářeli pozitivní prostředí, do kterého pak například vyjíždí na bilaterální schůzky naši členové anebo na různé veletrhy a další letecké akce. Nesmím zapomenout, že v České republice také existuje Czech Trade nebo Czech Invest, který také může finančně podpořit naše aktivity a co mě velmi těší, tak zintenzivujeme spolupráci s Českou exportní bankou a s EGAPem, který nám podporuje jak to finanční, tak i pojišťovací podporu toho exportu. No a vzhledem k tomu, že jako prezident ALKP mám na starosti legislativu a vzdělávání, tak určitě nikdy nezapomínám na to, že proto, aby se tohle mohlo všechno odehrávat, tak potřebujeme samozřejmě lidské zdroje a proto komunikujeme s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. A tady bych si dovolil možná krátkou odbočku k praktické stránce té komunikace, protože byly nedávno hlasy zrušte obor letecký mechanik a združte ho do nějakého strojaře. Tak třeba tam my vystupujeme proto, že právě letecký mechanik by měl být zachován, protože je to pro letecký průmysl nezbytně nutné. Nicméně se zapojujeme s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy i do různých aktivit, co se týká strategií, ale i do různých aktivit v rámci vydefinovávání právě nových oborů, ale například i do aktivit týkajících se duálního vzdělávání. Zároveň máme partnerské dohody s univerzitami, zejména bych zmínil ČVUT, VUT, Univerzitu obrany a další. Tak jaké máme role a úkoly v rámci asociace? Vše je o komunikaci, proto na prvním místě je to o budování těch vztahů, čemuž přispívá i ten dnešní summit, kdy i v rámci toho networkingu si můžeme neformálně vyměňovat informace a navzájem se inspirovat. To, že máme strategický význam jako asociace, protože zastupujeme strategický význam odvětví, je jednoznačné, akorát my bychom chtěli v rámci té diskuze s naší nově nastupující vládou definovat vlastně strategii rozvoje leteckého průmyslu, protože taková strategie neexistuje. Máme strategie rozvoje celkového hospodářství, ale my bychom chtěli, aby v tom více zaznívala kapitola právě leteckého a kosmického průmyslu. Pro export to je jedna z hlavních domén asociace a samozřejmě myslíme na právě to vzdělávání v rámci nové mladé generace, která nahradí ty staré bardy, jak jsem tady měl s někým z vás už možnost komunikovat, protože ti musí předávat ty zkušenosti těm mladším a my musíme ty mladé podporovat v tom, aby chtěli vůbec nastupovat do technických oborů, protože většina z nich spíše směřuje do těch humanitních a my musíme udělat všechno pro to, aby právě technické obory byly zajímavé a aby v těch oborech hlavně ty studenti zůstali, protože další, řekl bych, až tragédií je to, že když máte na střední škole v Kunovicích obor, nebo ročník, ve kterém je 25 žáků, tak z toho podle slov ředitele z minulého týdne zůstává jenom třetina v tom leteckém oboru a ty 2/3 odchází někam jinam. A tohle se musí významně změnit třeba i tím, že uděláme více sexy to odvětví a že tam lidé skutečně budou chtít pracovat. Legislativa, ta je důležitá jak na té národní úrovni, tak samozřejmě ale i na té úrovni evropské. Protože je to česká zkušenost a já se budu snažit být velmi praktický, co se týká těch informací, které bych vám chtěl předat, tak tímhle způsobem my těmito nástroji my oslovujeme naše členy stát. Jsou to průmyslové dny. Průmyslové dny jsou dvojí. My lákáme velké výrobce letadel, například Boeing, Airbus. Airbus letos byl, Boeing bude v prvním kvartálu příštího roku a umožňujeme tu komunikaci s našimi firmami a pak jsou to průmyslové dny pro armádu České republiky. Armáda České republiky začala lépe komunikovat, nebojí se toho, že může komunikovat s českými privátními subjekty. Děje se tak přes sekci průmyslové spolupráce Ministerstva obrany, která to má v působnosti a asociace vlastně komunikuje ty zájmy
je prostředníkem mezi tím, co armáda do budoucna potřebuje a zároveň, co může ta členská základna letecký a kosmický průmysl zároveň armádě nabídnout. Dále jsou to klubová setkání, která jsou v takovém familiárnějším režimu, kde zveme různé hosty, včetně ministrů, tak aby nám představovali svoje vize. Myslím si, že právě toto období bude to aktivní období z naší strany, abychom oslovovali jednotlivé nové ministry, aby nám právě na klubových setkáních vysvětlovali své záměry. Zahraniční veletry, těch bych se chtěl ještě za chvilinku dotknout hodně zblízka, a setkání s novináři. Víte, my vlastně zapojujeme i do těch našich veletržních aktivit novináře, aby věděli, o čem píšou, aby uměli vlastně o tom leteckém průmyslu a kosmickém průmyslu psát, a my je bereme sebou, a dokonce ta participace novinářů na veletržních aktivitách je podporována Ministerstvem průmyslu a obchodu i nějakou finanční částkou. Takže i tohle je něco, jak se snažíme prostě propojovat to i s tou mediální oblastí. No a Technologické fórum ALKP, tak bych řekl, že je trošku podobné tomu, co se děje dnes, protože tam my si v rámci členské základny vyměňujeme zkušenosti a informujeme se o tom, jaké nové nápady a inovace se v rámci našich českých firm odehrávají a jaké můžeme nejenom doma, ale i v zahraničí prezentovat vzájemné synergie. Tak a tady už jenom krátká exkurze do toho, jak vlastně vypadá naše proexportní aktivita navenek. My už druhým rokem realizujeme tento koncept českých oficiálních účastí v zahraničí, když budu velmi stručný, Farnborough, Paříž, Singapur, Dubaj, to jsou naše hlavní veletržní teritoria, a přicházíme s koncepty, jako je servisní hala, přistávací plocha, a nebo naposledy, což teď přeskočím, byla Dubaj, tam jsme přišli s konceptem leteckého bunkru. Toto vše je právě finančně podporováno Ministerstvem průmyslu a obchodu, a já se teď omlouvám, ale zmíním pro vás částku v korunách. Ty celkové částky na ten jednotlivý veletrh se pohybují mezi 5 až 10 miliony korun, které poskytuje český stát na to, aby podporoval právě aktivity našich členských firm v zahraničí. Já se teď teda omlouvám, vrátím zpátky. Toto jsou jenom pilíře nového výstavního konceptu, já to nebudu blíže opakovat, protože si myslím, že i z těch obrázků je zjevné, jakým stylem a jakým směrem postupujeme, tak aby jsme opravdu podporovali ty exportní aktivity našich členů. Tak jenom v krátkosti. V Dubaji jsme měli co prezentovat. Máme finalisty L39, L410, Shark. Měli jsme samozřejmě právě s podporou Ministerstva průmyslu a obchodu možnost zabezpečit si i venkovní stojánku. Samozřejmě na těch veletrzích cílíme na to, aby naše členské firmy měly možnost podepisovat se svými partnery různé dohody. Tady je třeba český Air Team s ukrajinskou společností v rámci vývoje bezpilotních prostředků. Tak toto jenom takhle rychle projedu. A tady bych chtěl znovu zmínit ty novináře. My novináře připravujeme předem, to znamená, máme tiskový briefing v rámci snídaní, říkáme, co chce český letecký průmysl dělat v Dubaji, a následně pak novináři, kteří letí s námi, dělají průběžné zprávy z veletrhu a následně i zprávy jakési debriefingové, a ta spolupráce se nám skutečně osvědčuje, protože i přes ta média se do široké veřejnosti dostává to, že český letecký a kosmický průmysl v České republice žije, a vlastně se snažíme o to, aby i čeští občané vnímali tu oblast jako důležitou a i v jejich hlavách bylo to pozitivní myšlení, že tenhle průmysl je potřeba podporovat. Tak, vyhlídky na nadcházející veletržní sezónu. My se chystáme v příštím roce na Singapur, Farnborough, přes příštím pak znovu na Paris a Dubai Airshow, ale samozřejmě to nejsou jediné naše veletržní aktivity. My se účastníme v rámci takzvaných propedů, což jsou podpory zejména právě z těch zastupitelských úřadů, se vypravit i na FIDAE, na Aero Friedrichshafen do Německa nebo na ILU Berlín. A tady je to sice malinkým písmem, ale já bych tady vlastně ze své pozice viděl i možnost spolupráce.
pojďme možná udělat takový comeback československé spolupráci v rámci veletržních aktivit. My jsme si to vyzkoušeli teď v rámci veletrhu Smart Cities, tady teda mimo naše asociace, ale protože máme vhled do toho, co dělá MPO, tak tu zkušenost máme a tam se to líbilo. Tam byli Češi a Slováci v rámci Smart Cities a bylo to jako velmi, velmi chválené, takže tady dávám spíš jenom námět na nějakou budoucí diskuzi, pojďme do toho společně a můžeme mít českou a slovenskou vlaječku na stánku spolu a můžeme tam prezentovat větší sílu, kterou společně určitě máme. Tak, postavení českého leteckého průmyslu ve střední Evropě, my spolu sdílíme tu historii. 107 let československého průmyslu od roku 1918 se nám nedá upřít. Z toho vyplývá, že máme stejnou technologickou základnu, certifikační základnu. A já jsem vlastně na úvod chtěl říct, že bych rád, aby tím příspěvkem se vlastně linuly dvě věci. My jsme dvě malé země, ale jsme velké svou šikovností a pracovitostí. A to my prezentujeme, kam přijedeme. A pak druhá věc, my sice nevyrábíme Boeingy a Airbusy, ale můžeme být takovým jako nervovým systémem v rámci té Evropy nebo celosvětově, protože vyrábíme různé zásadní systémy, které ti velký hráči potřebují. To znamená různé řídící, komunikační, navigační systémy, které se objevují, včetně třeba radarových systémů v celém světě. Společně se Slovenskem jsme vlastně v historii dodali 32 000 letounů, 38 000 vyrobených leteckých motorů a v současné době český letecký průmysl, byť my máme 58 firem asociovaných v ALKP, tak ale v České republice se letectví věnuje přes 120 firem, podle toho, jakou nedávnou analýzu vypracoval náš český Czech Invest. Tady jenom navážu na to, že my jsme předevčírem měli klubové setkání, které se týkalo sice Dubaje, ale my jsme ho vztáhli k tomu, že 9. prosince 1918 vznikla pod ministerstvem obrany první letecká československá firma Letov. A tam opět chci jenom upozornit na to, že máme i v této fabrice společnou historii a samozřejmě máme zájem posilovat tu spolupráci v rámci středoevropského leteckého ekosystému a zapojovat si i do projektů EU a NATO. Tady jenom trošku zezelená, militarizuje trošku ta moje prezentace ve smyslu toho, že my vnímáme, že se trošičku mění ta rovnováha v rámci toho průmyslu, že firmy, které se dříve zaobíraly pouze civilní výrobou, tak jdou do dual use, neli úplně do vojenské oblasti. My to jako velmi vnímáme. Třeba Paříž Air Show v letošním roce byla vlastně ovlivněna tím, co se děje geopoliticky, jaká bezpečnostní situace ve světě nastala a ta Paříž, byť byla minulý ročník velmi civilní, tak teď najednou hodně zezelenala a firmy na to velmi reagují. Myslím si, že to je, neli bude i příkladem Slovenska, ale dalších států v Evropě. A já se domnívám, že teď je ta příležitost. Teď, když to nechytneme, tak nám prostě ujede vlak, jenom se koukněte na to, jak prostě k tomu přistupuje Amerika, Asie. Ta Evropa prostě nemůže být pozadu. A tady možná právě také jedna taková menší odbočka. My potřebujeme trošku rychlejší rozhodování. Jo? My potřebujeme vnímat i legislativu v tom, co nám umožňuje, ne v tom, v čem nás brzdí. Jo, musíme vidět, kam až můžeme legislativně jít a rozhodnout velice rychle. Z mých zkušenosti veřejné zadávání. Tam mnohdy ústřední státní orgány jsou vázány tím, co nejtransparentnější, a to je otevřené řízení. No ale to je nejdelší, nejkomplikovanější. Hází do toho každý námitku. Pojďme jednacím řízením s uveřejněním, pojďme soutěžním dialogem. Je to náročnější, ale když se to naučíme, tak nám to pak eliminuje mnohdy ty problémy, které nám třeba může přinést otevřená soutěž. A jednací řízení s uveřejněním může být významně transparentní a otevřené. Akorát tam musíte najít ten čas se všemi těmi firmami, které chtějí být v tom tendru zapojené, prostě promluvit a hledat ty cesty a pak hledat to nejlepší řešení. Takhle k tomu třeba přistupuje státní podnik LOM Praha, kdy skutečně se snažíme využívat co nejflexibilněji všechna řešení, která nám právě zákon o veřejných zakázkách umožňuje. Potenciální směry. Když se podívám na český a slovenský letecký průmysl,
tak jsme si vlastně vydefinovali pár oblastí, kde bychom mohli nalézt tu spolupráci. Je to propojení a koordinace vlastně univerzit, vývojových kapacit, bavíme se třeba o nových materiálech a podobně. Pak je to výcvik, který je nám blízký, nejenom ten vojenský, který realizujeme v CLV Pardubice, ale i ten civilní, tady také vidíme možnosti spolupráce. Pak je to propojení schopností obecně v rámci jednotlivých oborových kategorií, ať už jsou to motory, klasické, alternativní, nebo i další komponenty, certifikace a testování. My máme v České republice, a tady bych pak rád se vlastně zeptal i v rámci té neformální diskuze, jak jste na tom vy, my máme vojenské výcvikové prostory a v nich nemohou testovat civilní firmy, protože legislativa. Tady nám to skutečně brání tu možnost propojit civil s tím státem a je to škoda, pak české firmy musí mnohdy testovat v zahraničí. Jo, český stát si to uvědomuje, už k tomu nějaké kroky činíme, aby se ta legislativa změnila a aby bylo možné VVPčka takzvaná využívat i ve prospěch rozvoje českého, pro nás tedy primárně leteckého kosmického průmyslu. Údržba opravy. Vy máte rozvinuté MRO třeba ve vrtulníkové technice, my jako LOM, jako příklad také. V kosmickém průmyslu tam vidíme možnost sdílet dat, třeba sdílení dat z družic, protože vy máte firmy, které se na to orientují, my také. Silnější hlas v Evropě. Pojďme se bavit i o V4, o dunajském formátu v rámci bezpilotních prostředků, tam vidíme také možnosti a spojení sil v rámci Evropského obranného fondu. Tam potřebujete 3 státy, 3 firmy, tak můžeme rovnou 2 z nich tam dát, Česko a Slovensko, a najít nějakého dalšího partnera. A co je tady důležité, musíme mít velmi dobře udělanou analýzu toho, co už někdo vyvíjí, co už někdo někde uplatnil a musíme opravdu přijít s něčím novým, ale myslím si, že i tady v tom můžeme třeba i s přispěním těch univerzit a různých expertíz přijít s řešením, které bude nové a které bude v rámci Evropy žádané. Samozřejmě ESA, SESAR, to jsou další možnosti, ze kterých je možné čerpat finanční prostředky a rozvíjet tak to naše československé nebo středoevropské partnerství. Tak, možná jsem to vzal rychlejš, možná pomalejš, nic na mě pan moderátor nevytáhnul za lísteček žlutý, červený, ale možná ještě jeden oslí můstek k té debatě, kam jsem taky rád, že jsem byl pozván k té panelové diskuzi. Nedostatek kvalifikovaných odborníků, to já vidím jako opravdu velký problém, pojďme se bavit o duálním vzdělávání a té podpoře, a pak ta legislativa. Ta si myslím, že někdy brání, ale možná brání jenom v tom, jak ji čteme, ne jak je napsaná. Děkuji moc za pozornost. Ďakujem riaditeľovi spoločnosti LOM Praha a zároveň prezidentovi Asociace leteckého a kosmického průmyslu Českej republiky Jiřímu Protivovi. Veľmi pekne ďakujem. Vy ste si už tak vehementne sadol, ale možno sa budete musieť ešte raz postaviť, pretože verím, že váš perfektný príspevok vyvolá nejaké otázky, možno nejakú diskusiu. Ja veľmi zaň ďakujem, to bola taká hodená rukavica Asociácii leteckého priemyslu Slovenskej republiky, ale nie len tej, ale myslím, že všetkým zúčastneným zástupcom štátnych organizácií, spoločnosti leteckého priemyslu na Slovensku, prevádzkovateľom, aby sme začali spolu opäť intenzívne spolupracovať. Tých námetov ste dali dosť, takže je to na nás všetkých, aby sme ich nejakým spôsobom uchopili a začali na tej intenzívnejšej spolupráci pracovať ďalej. Takže veľmi pekne ďakujem. Dámy a páni, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Ivan Koblen, tradične. Ja som čakal, kedy sa prihlásite, priznám sa. To, čo som robil a podobne. Pán prezident, ďakujem pekne za zaujímavé informácie. Klobúk dole. Prosím vás, vy ste členom ASD. To je Európska asociácia leteckého a obranného prúmyslu. Nás zaujíma jedna vec, nechcem hovoriť teda za pána prezidenta našej asociácie leteckého priemyslu, ale z minulosti, čo viem, tak tam samozrejme je nejaký jednorázový vstupný poplatok, to značne, a potom sú ročné poplatky. Podľa mojich informácií možno sa mýlim, a to by som sa vás rád opýtal, či Ministerstvo průmyslu obchodu poskytuje nejaké dotácie z hľadiska úhrady týchto členských poplatkov pre vašu asociáciu vo väzbe na členstvo v ASD. A druhá vec, potom vaše skúsenosti, lebo ASD samozrejme je
oficiálnym partnerom Európskej komisie pri tvorbe legislatív, má veľa pracovných skupín, kde z hľadiska, ako kto nie je v klube, keď sa niečo tvorí nové, takže určite ste zapojení. Tak možno vaše skúsenosti, poznatky vo väzbe na využitie informácií a podielu na spolupráci s ASD. A potom ešte jedna vec, ako prezidenta Slovenského leteckého zväzu by ma zaujímalo vaša spolupráca s Českým zväzom letectví, ktoré má 12, myslím, tých členských prvkov. Na akej báze spolupracujete? Ma to zaujíma vo väzbe aj na využitie vašich skúseností vo väzbe na našu spoluprácu Leteckého zväzu s asociáciou leteckého priemyslu, takže my tiež samozrejme sa snažíme podporovať letecký priemysel. Ďakujem pekne. Děkuji za dotazy. Ta první odpověď bude jednoduchá. Ten členský příspěvek za nás platí MPO. Zároveň v rámci té komunikace s ASD nebo s Evropskou komisí si dělíme na základě dohody kompetence s Asociací obranného bezpečnostního průmyslu, kdy nominujeme své zástupce podle těch odborností, to znamená, jestliže se to týká leteckého a kosmického průmyslu, tam nominujeme zástupce my do těch pracovních skupin, jestliže se jedná o jiné oblasti, tak to necháváme na AOBP. A ta poslední otázka byla na Český svaz letectví. Já jsem velmi rád, že vlastně ta obdoba je jak u nás, tak u vás. My máme společné memorandum, to znamená, podporujeme se v různých oblastech, ať už se jedná o nějakou společnou komunikaci do aeroklubů, opravy pístových motorů, které stále opravujeme, M137, 337, o tom jsme se bavili. Je to podpora mediální, publikační, je to podpora jejich aktivit. Poslední, co si pamatuju, tak byla podpora v rámci aviatické pouti v Pardubicích, kde jsme společně i vyhotovili kalendář Českého svazu letectví, takže já jsem pro každou takovouhle věc rád podpořím celou tu oblast. Jo. Podporujeme modelářské kroužky, podporujeme modelářské výstavy, jezdíme do škol, prostě kdokoliv cokoliv vymyslí a nestojí to úplně bambilion, tak do toho státní podnik nebo asociace ráda půjde, protože je skutečně potřeba jako rozvíjet a kultivovat ten letecký sektor. Ďakujem veľmi pekne. Roman Danda sa zrejme chytil prvou myšlienkou na potenciálnu spoluprácu. Tak já bych možná hned takhle na začátek rád poděkoval Jirkovi vlastně za účast tady a i za perfektní prezentaci. Asi zásadní rozdíl mezi asociací českou, nebo asociací leteckého a kosmického průmyslu a asociací leteckého průmyslu na Slovensku je ten, že my žijeme z peněz členů, respektive z členských příspěvků a bohužel, co se týče státní podpory, tak pokud samozřejmě naši členové nejsou jakoby státní organizace a poskytnou nějaký drobný sponzorský dar právě na například Slovak Aviation Summit, tak bohužel žádné příspěvky nemáme. Na druhé straně bychom rádi, nebo snažíme se navázat spolupráci, my s Jirkou diskutujeme velmi intenzivně o budoucnosti, o možné spolupráci mezi Českou a Slovenskou asociací leteckého průmyslu a vlastně i ty definované body, nebo ty definované oblasti, které tam byly zmíněné, jsou o tom, abychom je rozpracovali, identifikovali zájmy našich členů, protože vlastně naše asociace jsou o našich členech, o té členské základně a to, co bude pro obě dvě asociace výhodné, tak abychom do toho šli společně. Můžu jenom závidět příspěvek na stánek v podstatě na Fineborough. To bychom také rádi. Já vám každopádně budu držet palce, ale já si myslím, že i společně to můžeme nějak komunikovat a já jsem moc rád, že vlastně to partnerství mezi asociacemi není jenom profesní, ale že je vlastně i kamarádský. Troufnu si to tady od toho pultíku říct a víte, ono to pak tu spolupráci jako hodně dobře zintenzivní a posouvá kupředu, když dva chtějí, tak to jde vždycky určitě lépe. Jiří Protiva, LOM Praha a Asociácia leteckého a kosmického průmyslu Českej republiky. Ďakujeme pekne. Děkuji ještě jednou.